těším se tady moc. Je tady krásný prostředí, krásný děchostky, super pořadatelé. To je úplně krásný to poslouchat, ale můžete se představit? Jste spolu, nejste spolu, dneska je to těžký odhadnout. Spolu nejsme, jsme spolu takhle v autě při závodech. To je můj Mitfára Marek, já jsem Jaromír. Jsme ze Strakonic, jižních Čech a s Tramatem jezdíme už docela dlouho a máme vlastně i rodinný tým s Tramatem a kamarádi v okolí, takže nás bomba.